Lidi, tady mám moji sestřenici kamarádku. Ahoj. Dneska budu dělat takovou zajímavou věc. Sestřenici kamarádku. No, prostě budeme dělat takový lektvar. Dáme tam tohleto. Opalovací krém. Barvu. Můžete mít Tohle je jakoukoliv, modrá. můžete dát jakoukoliv barvu, úplně jedno. Zelená. Něco, s čím to budete míchat, já mám uchočila i tohleto, a to jedno. Mejdlo. Zubní pastu. A takový prášek z jedlý sody. Proč jsi sakra brala zubní pastu? Já nevím. A pokud byste si chtěli velmi dobře vyčistit zuby, tak děláme ještě reklamu, sice to nemáme zaplaceno, ale máme novou ultimátní pastu a vůbec neobsahuje žádný cukr ani umělá sladidla. Je plně plně funkční, zdravá. Víčko jde rozšroubovat báječně i zašroubovat. A je modrá. Je modrá a jemně větrová. Pokud chcete, máme i, a jsou i v jiných barvách, nebo i v jiných příchutích. Tak jo, a my budeme dělat větrovou. Takže doma máme tam opalovací krém a teď tam dáme modrou barvu. Já bych tam pak dala to mýdlo, pastu, abych dala zelenou a pak přidala ten prášek. Jejda. To nevadí. To jsem tam dala trošku moc. Teď tam dáme zelenou barvu, ještě jim musíš ukázat. Jo, zelená. Takhle vypadá ta modrá. Jo? Je to úplně jednou, jakou použijete, prostě jestli jakou... Dáme tam pak pastu? Aha. Hej. Dobrý. Tak, teď tam dáme pastu. Vlastně mejdlo ještě. Mejdlo. Je to úplně jedno, jakýkoliv mejdlo. Ano, jakýkoliv mejdlo. A pastu, velmi účinná, tady je návod, který bohužel nepřišel. Můžete se o to pokusit. Když já už se nic nejde vidět. No právě. Tak dobrá. Zatím. Tak. To stačí. Dotaz, proč jsi ji tam dávala? Není to vidět. Takhle. Tak. Příště to musíme udělat líp, vůbec to nejde vidět, jak tam děláme ten tvar. Hele, nemůžeš to převzít do ruky. To získanou všechny, ne? Ježíši Kriste. Právě. Takhle to vypadá, teď to nemůžu moc ukázat, takže Takže to zamícháme. Hele, já to takhle, abyste viděli, co se tam děje. Vidíte to? Čekej. Ano, vidíte, je to velmi modré. To není modrý, jenom to je zelený. Aha. Tak takhle to vypadá. Vypadá to velmi zajímavé. Teď vám osvíme za chvilku. No, takže trošku se dám spíš mě se stát taková modrá. Tady mám takovouhle. Tak jo, teď to bude víc opřený takhle a bude líp vidět. Takže já to jdu zase zamíchat. Mám pocit, že jsem tam dala trošku. Počkej, přidáme tam. Ne, tohle. Modrou. To zmírní. Doufám. Dáme tam tohle. Trošku. Jen trošku. Mejdlo tam dáme. Jo, mejdlo. Kdyby se vám tohoto stalo, tak... Přidejte tam také... Aha, já to nemám očkat. Já jsem to dala vedle. To je jedno. A přidejte tam také trošku barvy, která je trošku zředí. Logicky já jsem to zkoušel na Paypalu. Našlo to. Barva to taky trošku zředí. Musíte dát spíš modrou, to je strašně moc zelený. Hej! Modrá nejde otevřít, sorry. Co já musím pusou dělat. Nemáš náhodou ty bandáž? A konečně jsem zjistila, co to vyrábíme, je to sliz. Tak nějak. Modelina, nebo prostě něco takového. A pozor, možná vám to obarví ruce.
Dobře, pak tam přidáme ještě trošku toho prášku. Ne, už tam toho je. No, jenom trošku pro zhutnění, protože je to moc řídké. Jo, aha. Už prášek, tak jo. Jinak... Takhle ten prášek vypadá, jak kdybyste ho hledali v obchodě. To je spíš kupovaná. To je jedno, kupte prostě takovou to sklenici. Dejte... Od čeho to je? To je prostě koupená. Normálně. Tak Tak jo. Prostě nějakou lahev. Pokud chcete tu sklenici s Je to takovýmto krásným vzorem. Drogerii, to bylo takový činčongací prostě. No, Je to v Praze. nádhera. Jaký chcete. Kavalírce. A můžete si tedy i podepsat. Já jsem u portálu. Dá se nádherně otevřít abyste viděli obsah. Další klíč, už má druhý klíčka. Takhle to vypadá, jo. To úplně stuhlý a mám to celé na posteli. Proč se takhle děláme vlastně na posteli? Já nevím. Vážně. Já víš, ať vidím. Jo, na kameře je to modrý, ale v realitě je to takový zelený. Fugi. Ano, můj nový účes. Tak to se mění. Aha, no to je fakt jako trošku Právě. modrý. No to je takový zajímavý. Je to zajímavé velmi. Dodu ještě trošku po barvu. Ne, to stačí. Ty tady mám barvu. Taková... Trošku Jo, je vysvětlit. trošku zajímavý. No právě. On to na kameře prostě vypadá, že je to krásně modrý, ale v skutečnosti je to takový matně zelený. No, jen to je takový modrý. Taková keklo, taková No právě, trysová. proto tam přidáváme žlutou. A pokud chcete tady dority, bohužel nemůžu to držet na druhou, můžu držet obráceně, protože už to máme rozbalený, ale tak prostě tady děláme reklamy. Ano, jestli za to nedostáváme zaplaceno, ale je to v pohodě. Tak, jestli chceš, kup si teď. No, teď večer na asi úplně ne, ale to nevadí. No. Já to mám zase na té posteli. Prosím tě. Bůh ví, kdy se na to teď doteční bude dívat. Víš? To je jedno. Jo, absolutně nevím, co z toho děláme, ale to nevadí. Taky nevím. Mám to na čele? Jo. Sorry, teď používám na kameru do zrcadla. Já slyším. Dobrý. Potom z té hmoty si můžete dělat, co chcete. Ano. Ale doporučuji si, když si to chcete vzít do ruky, dělejte to radši, že si vezmete rukavice. No. Ano, berte si rukavice na to. Já mám ruku jenom. My jsme nebyli připravené, protože nevíme, co děláme. Jo, a je to zajímavá hmota. Můžete si dát třeba do balónku. Což nemám balónek, to je škoda. Nebo do vany nedoporučujeme, ale jako barva. To ne. Takhle to vypadá, jo. Původně jsme absolutně nevěděli, co máme dělat, takže jsme udělali tohleto. Ano, video o tom. Jak si dělat hmotu do balónku? Například. Například třeba doprčit moje vatička. To nevadí. Tak počkej, já donesu něco, co najdu. Doprčit to mám na posteli. Mám napad. Ale ono to nebude dlouho. Můžu nadrhat kapesy. Máš můj brindáček. Počkej. Protože jdeme hodovat. Ježiši Kriste. Pane bože. Jede se tam. A rupa patro. Hoši, bandáž! Mám bandáž! Ano. Dej mi to z těch rukou, já to nemůžu vydržet. Tak se to umí. Na sebe. No, dobrý, jednu jaký věci ještě.
Bude tam hrát kapesníky. To zvuní. Já se jdu umýt za chvilku, jo? Takže tady bude moje sestřenice kamarádka bude vyrábět věci. Můžu tam dát úplně co chci? No, moc ne. A kapesníky, jo? Jo, ale mají kousky, můžeš to nastříhat. Děkuju. A fakt jako pidi. Třeba takhle. A Honzo, já už tě nikdy nenechám Tak, vazit. teď to mám celý Co pro jsi sebe. kurňa uvazil? Tak, dobrý den. Jmenuje se Dakota Mortensenová. Tohle asi, co jsi Ano, kurňa a uvazil. toto je v podstatě mé první video, Ale já co dělám. to Sice viděl, se to sestřenicí, vladu. já jsem jako sestřenice a také její kamarádka. To byste, asi byste se mě jinak neviděli. Dakota Apolona Mortensenová, mé celé jméno. Jo, vážně, proč jsem Takže můžeme se spíš Jsme se toho neviděli, se svatý. Jo, čus. Co tam sakra zase přidáváš? Počkej. Ježiš, to je hodně. Takže mám mé celé dlouhé jméno. Takže to je jen tak malý. Takhle to vypadá. Takže máme jenom pět. Jdu pro další klíč. Omlouvám se, ale asi nám dojde baterka. Tak když tak pokračování zítra. Ne. Příště. Tak jsme zpátky zase, hihi. Trošku technické problémy. Aha. Právě tam trhám kapesníky, ty to můžeš teď zamíchat. Ne, počkej. Já už jsem tam Já tam mezi tím budu dávat další kapesníky. To je 2, to je 5, tak ještě 3, no. Já teď